Kateřina Lebedová se na zápis do první třídy moc těšila. Na základní školu Křižná přišla mezi prvními. Nakreslila jsem maminku a jmenuji se Kateřina Lebedová a umím se i sama podepsat. A jak se těšíš do školy? Moc. Třeba na angličtinu. Apple je jablko, dog, pes. Potom se ještě naučím. A moc jsem ráda, že mám šanci jít do školy. Ne všechny děti jsou tak kurážné jako Katka, proto jim škola chce zápis co nejvíce usnadnit. Děti, než přijdou k zápisu, tak projdou touto chodbou, splní některé zábavné úkoly a v podstatě si zvyknou na školní prostředí a pak teprve jdou k samotnému zápisu. Školu si rodiče vybírají už dlouho předtím. Michaela Pavlíčková se rozhodla podle aktivit, které škola nabízí. Vybírali jsme dlouho, ale vybrali jsme se to proto, protože ta škola může být zajímavá sama o sobě. Je tu hodně aktivit, i školní družina, vlastně časový interval je dobrý kvůli práci. A myslím si, že toto může být zajímavé pro ty děti, výběr hodně kroužků. Hezké přivítání uchystali budoucím prvňáčkům také na základní škole Žirotínova. Děti byly šikovné a na kameru se nám pochlubili, co už zvládli. Hnědá, modrá, červená, fialová. Řekl jsem básničku. Písmenka. Těším se na matematiku. Do školy přišlo k letošnímu zápisu 56 dětí. Letošní rok je pro nás takový zvláštní, protože nás velmi překvapil zájem o naši školu. Bohužel můžeme otevřít jenom dvě první třídy, takže budeme muset hodně vybírat. Vynikající podmínky nabízí škola pohybově handicapovaným dětem. Za finanční podpory radnice zakoupila pro vozíčkáře speciální plošinu. Škola patří mezi ty, které mají s inkluzivním vzděláváním zdravotně znevýhodněných dětí již několikaleté zkušenosti. Základní škola Žerotinova je jedinou školou ve Valašském Meziříčí, která umožňuje handicapovaným žákům přesun mezi jednotlivými patry. Jsem ráda, že k zápisům došlo tolik budoucích prvňáčků. Všimla jsem si, že děti byly letos na vstup do školy mimořádně dobře připraveny a za to patří dík nejen učitelkám v mateřských školách, ale také rodičům a základním školám. Fotografie a malý dáreček na památku budou připomínat velký den v životě každého předškoláka. Ve Valašském Meziříčí jich přišlo k zápisu celkem 259. Na pěti základních školách zaplní 19 prvních tříd.